Tak já všechny zdravím u dnešního videa. Všechny především vítám na mém kanále. Já se představím, já jsem Honza. A chci vám představit moji nejnovější verzi mé testovací zásuvky. Vedlo mě k tomu to, že já jsem zapnul jakože topení a ono se tam, bohužel tam byl skrač, jo, takže to vyhodil celý barák, jo. Takže to mě k tomu vedlo, jo, to je tak na začátek. Takže jsem si vyrobil testovací zásuvku. Skládá se to z klasického jezevčíka. Má to samozřejmě klasicky 3-6 zásuvek, jo. A má tady vypínač a vedou z něho dva dráty. Tento černý drát se zapojí normálně do dílny, do zásuvky. A tato pak z toho vede takovýto drát, je klasický jakože do žehličky, se používá a tato zásuvka slouží jakoby, že se do ní zapojí odpor. Jestli to tak můžu říct, já nevím, jak se tomu pořádně říká, ale měl by to být odpor, jo. Tady mám teda tu zásuvku, jo, a já ji zapnu, jo, samozřejmě tento konektor, zapnu do sítě, zhasnu, a já když to zapnu, tak to nesvítí, a já tady vezmu, že v ní nic není zapít. A já tady vezmu klasickou žárovku, jo, takhle daný do prostě objímky, do zásuvky. A tato žárovka je na 60 W. Takže já ji zapnu do zásuvky určené pro odpor. A ten teďkon to svítí. Já s tou kamerou nějak, ona mi dneska padá, protože tady je samozřejmě kabel, jo, a tady vidíte, že vypnu a zapnu, tak ono to trochu svítí. No, každopádně, já do toho zapnu tavnou pistoli, do té testovací zásuvky, a já jakmile tuto tavnou pistoli zapnu, tak se nám žárovka lehce rozhne. Asi tak něco blíží se to k polovičnímu jasu, jo. Já to moc nepoznám. Teď do toho zapnu pájku. Samozřejmě pistolovou. A ta žárovka by se nám měla rozsvítit na nejvyšší jas. Jo. A žárovka svítí. Já, my si můžete všimnout, že ona lehce, jakoby nejdřív tato ledka, jako chvilkama problikne. Jo. Jakoby problikne. Jo. A problikla, já vám to ukážu. Jo, problikla. Samozřejmě žárovka se nám dosvítila na plný jas. Což je pochopitelné. Pak tady mám reflektor. Na 20 W je to ledkový. A já ho zapnu. Určitě bude vidět, jak svítí, protože ten má fakt jakože velkou sílu. Zapnu do testovací zásuvky. Žárovka by se nám měla lehce rozhnout. Jo, vidíte, svítí. A není to ani čtvrt jasu. Jakmile ale já žárovku vypnu, tak zhasne i reflektor. Zapnu, tak reflektor se hned rozsvítí a žárovka se poté rozhne. No, takže toto je moje testovací,
testovací zásuvka. A abyste mi věřili, že to funguje, tak já do této zásuvky, do té testovací, udělám tvrdý zkrat. Samozřejmě vím, jak se zachází, takže opatrnost na prvním místě. Takže já to vypnu ze zásuvky. Jo, pro jistotu. Jistota. Vypnu to. Dám tam tvrdý zkrat. Ano. Skutečně. Zapnu to do elektrické sítě. A toto já zapnu. A žárovka by se nám měla, až toto zapnu, tak by se nám měla rozsvítit na plný jas. Jo? A svítí na plný jas. V tu chvíli, jak já to vytáhnu, počkejte tady, v tu ránu, jak já vytáhnu tvrdý zkrat, tak, a zapnu to, tak, žárovka nesvítí. Jo. To značí jedno, že v tom není zkrat. A já vám teď tu zásuvku rozeberu a ukážu vám, jak je to tam zapojené. Tak, vypneme to z elektrické sítě. Jo, pozor na to. A rozebereme tu testovací zásuvku. Jo, tady. Samozřejmě mohl bych to udělat akušroubovákem, ale hele, šroubovák je prostě šroubovák, jo. Teď konce mi nechce jakoby vytahovat akušroubovák, jo. Že mám uklizený ve skříni, jo. A jenom kvůli tomuhle to. Prostě se mi to jakože nechce vytahovat, jo. Za co se taky omlouvám, ale chápete mě snad. Ale i tohle je jako řešení. Za starých časů se to takto dělal. Zase jsem v těch časech nebyl. Že mi je teprve 12 a čtvrt. Tak. Takže asi tak. Ale prostě je to jedno. Toce. Je v tom celkem 8 šroubů. 4. A další 4, 4x2 je 8, jo, každý víme. Samozřejmě, kdybych si vzal ten akův šroubovák, tak bych to měl rychlejší vymontovaný, ale to je jedno, jo. Ale pak by zase hrozo, až bych to smontovával, takže bych to přetáhnul, ty šrouby. Tak já to otevřu. Patrně. Tak. A tady vidíte svorky. A tady vidíte vypínač. Vám tady asi toho moc nevidíte, ale nevím. Prostě je to zapojeno tak, že uzemnění je natvrdo. A uzemnění je natvrdo, nula je taky natvrdo, ale fáze, tak jde do vypínače, z vypínače po tomto kabelu do testovací zásuvky, tam vede sem, tady samozřejmě nějakým odpadem se to spojí. Zase to vede zpátky sem. Druhým kabelem zpátky do toho vypínače. Nebo ne? Ne.
do toho vypínače, ale rovnou to z tohohle TT, tak to vede rovnou jakoby zase do těch svorek, jo? Takže takto, to mám zapojené. Samozřejmě přerušil jsem fázi. Jo, v tom, protože to. No, tak toto je vyrobeno. Já to zamontu. Jo, hezky nacit, jo. To jsou vždycky takové ty klidné chvíle. No, deset let. To vidíte. Tak. Samozřejmě chceme to lehce urychlit, že? Aby toto video nemělo zase třeba hodinu. No, klidně si to přetočte, jo, tyto chvíle, kdy to zamontovávám. A nebo jestli si to chcete prožít se mnou, tu nudu, i když pro někoho to nuda není. Pro mě to třeba je. Jo. Tak se na to klidně si tu chvíli vychutnejte se mnou, jo? Klidně, kdo chce. Tak. Máme zamontováno. Takže takto já mám zapnout tu zásuvku. Doufám, že se mi moje video vám líbilo. A zase někdy u dalšího videa, jako zase se mnou, u dalšího nějakého výrobku, tak zase ahoj.